Vážené dámy, pánové, kolegyně, kolegové a milí zahraniční hosté, dovolte mi vás za Ministerstvo životního prostředí také přivítat na dnešní konferenci odborníků, expertů, kteří nám představí svoji práci a my se už dnes těšíme na všechny výsledky tady toho velkého projektu. Cílem mojí dnešní přednášky je vám přiblížit zase naši práci ministerstva. Naučím se s tím klikat. Aha, dobře. Takže v dnešní přednášce bych vám chtěla přiblížit právní rámec České republiky v odpadovém oběhovém hospodářství, jaké máme nové strategie a co nás čekají za výzvy. Hlavní nástroj k regulaci a podpoře recyklace cirkularity odpadů v České republice je nová odpadová legislativa. Legislativu máme účinnou od 1. ledna 2021. Máme nový zákon o odpadech, zákon o výrobcích s ukončenou životností. Úplně nový zákon je o omezení dopadu vybraných plastových výrobků na životní prostředí, což je ten zákon o jednorázových plastech. Samozřejmě novelizovali jsme i zákon o obalech. Máme k tomu všemu, k těm zákonům, prováděcí předpisy. Dotýká se nás také zákon o místních poplatcích, protože v něm máme právě nově nastavené systémy možné platby za komunální odpady, jako je PAID systém. Nový novelizovaný zákon o veřejných zakázkách je taky velmi silný tlak na podporu recyklace, protože přináší pohled na veřejné zakázky z hlediska environmentální užitečnosti a jsou zde sledovaná nová environmentální kritéria. Nová legislativa nám postupně nabíhá do praxe. Samozřejmě zdůrazňujeme prevenci vzniku odpadů. Máme velmi ambiciózní nové recyklační cíle. Významně prosazujeme a omezujeme skládkování, odklon od skládkování. A prostřednictvím této nové právní úpravy samozřejmě vyvíjíme tlak na to, aby se odpady stávaly zdrojem. Používáme k tomu například navýšení poplatku za skládkování. Nově mám zákon, dává zákaz od roku 2030 zákaz skládkovat využitelné a recyklovatelné odpady. Nové cíle jsou taky pro obalové odpady. Posilujeme taky význam EPR systému, což je vlastně rozšířená odpovědnost výrobců. Chceme, aby výrobci byli odpovědní za své výrobky, které uvádějí na trh. Takže velmi nám do popředí vstupuje ekomodulace, ekodesign, zohlednit recyklovatelnost výrobků a obalů. My samozřejmě podporujeme tuto novou právní úpravu i metodicky. Snažíme se na svých stránkách dávat metodické výklady, návody, aby se tato praxe zžila s novým zákonem, s novými přístupy. Upozornila bych i na zákon o veřejných zakázkách, kdy už jsem říkala, že nám přináší vlastně podporu toho environmentálního zadávání, preferenci, kritérií ve veřejných zakázkách a očekáváme od toho právě podporu recyklace. Kromě nové právní úpravy jsou pro nás důležité i další naše strategie, vlastně, které přináší opatření k rozvoji odpadového hospodářství právě k podpoře recyklace. Je to nový plán odpadového hospodářství, aktualizovaný plán odpadového hospodářství, kdy 11. května 2022, tedy v letošním roce, nám vláda schválila aktualizovaný plán odpadového hospodářství. Je to naše hlavní strategie odpadového hospodářství a jsou zde zakomponovány všechny evropské cíle právě z nové právní úpravy. Je to dlouhodobá strategie pro nakládání se všemi odpady. Součástí plánu je i program předcházení vzniku odpadů. Na tento aktualizovaný plán odpadového hospodářství České republiky budou navazovat i krajské plány, které jsou momentálně tedy v přípravě.
Tady máte naši vizi. Vize plánu odpadového hospodářství je, že Česká republika maximálně předchází vzniku odpadů a efektivně zhodnocuje veškerý potenciál produkovaných odpadů. Plán je postaven na obecných principech uplatňovaných v odpadovém oběhovém hospodářství. Samozřejmě na prvním místě prevence vzniku odpadu. Nejlepší odpad je ten, který vůbec nevznikne. Odpad je vždycky zdrojem, má svou hodnotu. Prosazujeme, aby výrobci byli odpovědní za své výrobky a starali se i o odpady, které vzniknou. To je princip znečišťovatel platí a rozšířená odpovědnost výrobce. Zásada soběstačnosti blízkosti je nevozit odpad daleko, neznečišťovat životní prostředí, ale maximálně odpad využívat tam, kde vzniká. Trošku nám vstupuje nová zásada neškodit. Díváme se na to z pohledu technologií, aby byly přínosné a aby ten celý životní cyklus toho výrobku odpadu měl hodnotu a zlepšoval životní prostředí a neškodil. Samozřejmě plán odpadového hospodářství a celá česká legislativa, právní úprava odpadového hospodářství vychází ze základního principu a to je hierarchie odpadového hospodářství, nakládání s odpady. Tady máme 4 strategické cíle, které jsou mírně upravené proti plánu odpadového hospodářství, který tedy platil a teď byl aktualizován v letošním roce, ale vidíte, že stále jsme na těch základních principech. Předcházet vzniku odpadu, snižovat produkci, minimalizovat negativní účinky odpadu na životní prostředí, na zdraví lidí. Držíme se udržitelného rozvoje společnosti, přechod na cirkularitu, a maximálně využívat odpady jako zdroje. Plán odpadového hospodářství nám přináší cíle pro mnoho skupin odpadů. Máme zde zásady pro nakládání s odpady, opatření. Zajímají nás prioritní odpadové toky, těch máme několik, tady jsem vybrala a zdůraznila komunální odpady. Komunální odpady mají své velmi ambiciózní cíle postavené na evropské úrovni. Do roku 2035 se musíme dostat na 65% recyklace vznikajících komunálních odpadů. Musíme také velmi intenzivně snížit skládkování odpadu a dostat se na pouhých 10%, což jsou pro nás opravdu velké výzvy v odpadovém hospodářství. Musíme taky snižovat množství biologicky rozložitelných komunálních odpadů ukládaných na skládky. Tím myslím hlavně prostřednictvím směsného komunálního odpadu. Často slýcháváme otázku, zda v České republice dostatečně třídíme. Někdo má názor, že ano, že třídíme hodně, že jsme skvělí, někdo říká, že ne, že málo. Názor si udělejte sami. Tady jsou hodnoty z dat odpadového hospodářství, z informačního systému odpadového hospodářství. Důležité je, že pořád máme 200 kilo směsných zbytkových komunálních odpadů na hlavu, na občana. To je něco, co nechceme, co chceme výrazně snižovat a přelít to do těch jiných využitelných recyklovatelných složek. Jak si na tom stojíme? My máme opravdu dost kontejnerů na ulicích, 500 tisíc, přes 500 tisíc. Rozvíjí se nám systémy door to door. My je jako ministerstvo silně propagujeme, protože zvyšují tu výtěžnost. Kontejnery sice mají malou docházkovou vzdálenost, dneska jsme už jenom na 90 metrech, ale přesto ty door to door systémy jsou a ukazují se jako lepší pro to odpadové hospodářství s vyšší výtěžností. Určitě se nám zlepšila vybavenost obcí. Sběrné dvory opravdu doznaly změn prostřednictvím operačního programu životní prostředí. Jsou mnohem lépe vybavené, opravdu nabízejí celou škálu možností, jak odpady roztřídit a dál směřovat k využití. Důležité je, že opravdu prakticky celá populace má možnost třídit odpady. My určitě klademe důraz hlavně na osvětu, na informovanost. To silně zdůrazňujeme a prosadili jsme i povinnost obcí informovat občany do nového zákona o odpadech. Obce se s tím postupně zžívají a myslím, že to bude mít opravdu ten největší přínos, protože jenom ten edukovaný a zapojený občan nám zlepšuje to odpadové hospodářství v obcích.
Tady podle aktuálních výsledků rezortního výzkumu provedeného Vysokým učením technickým v Brně, tady máme i zástupce z Vysokého učení technického v Brně, s podporou Technologické agentury České republiky jsme udělali složení směsného komunálního odpadu. A vidíte, že pořád je tam 28,7 v průměru 29% bioodpadů. Což je určitě velmi významný zdroj a v současné době stále je třeba hledat ty zdroje i pro energie, pro využití teplo, elektrická energie a další možnosti. Dnes už v Olomouckém kraji bioplynka Rapotín, Moravskoslezský kraj je teď před povolením, pomáháme jim s další bioplynkou Praha. To všechno má smysl právě proto, abychom snížili množství ukládaných biologicky rozložitelných odpadů na skládky a přesměrovali je na další využití. V rámci aktualizovaného plánu odpadového hospodářství jsme se dívali i na to, jak bude výhled do budoucna v produkci komunálních odpadů. A musíme říct, že očekáváme nárůst komunálních odpadů. Otázkou je, jak velký. Každopádně plán má prognózu produkce od komunálních odpadů a ukazuje se, že nárůst by měl být, ale uvidíme, co to udělá ta momentální situace. Tady jsou scénáře, které jsou taky, je možno je najít v aktualizovaném plánu odpadového hospodářství. Ty scénáře jsou k produkci odpadu a také k nakládání z odpady, abychom naplnili vytyčené cíle. Z priorit plánu odpadového hospodářství, z ambiciozních cílů, vyplývá nezbytnost vytvořit, vybudovat, koordinovat síť zařízení nakládání s odpady v celé České republice a v regionech. Vycházíme z principu co nejvíce soběstačnosti a blízkosti. Chceme moderní technologie s přidanou environmentálně přidanou hodnotou, zařízení o různých kapacitách a významu. Potřebujeme odpady recyklovat, využívat, ale také bezpečně odstraňovat. Což se nám ukázalo i při pandemii COVID a při tornádu. Určitě i je třeba myslet na to, že vzniknou takovéhle mimořádné události a vždycky musí ta infrastruktura zabezpečit bezpečnost pro životní prostředí a pro zdraví lidí a být na to nachystaná. Na plán odpadového hospodářství přímo navazuje nový operační program životní prostředí. Z toho budeme čerpat finance právě na podporu nových zařízení a systému infrastruktury. Takže plán odpadového hospodářství má své nástroje na to, aby vešel v praxi. Jsou to jak ekonomické nástroje, poplatky, tak jsme řekli rozšířená odpovědnost výrobců, ekomodulace, ekodesign, finanční podpory, finanční záruky, soustředit se na zelené zadávání veřejných zakázek, na environmentální výchovu, vzdělávání a informační zajištění. Abyste věděli, kde se momentálně nacházíme, tak už v současné době připravujeme nový plán odpadového hospodářství. Ten bude na roky 2025 až 2034. My ten aktualizovaný máme s výhledem až do roku 2035. Přesto bude nutno tu strategii podrobit ještě podrobné revizi, konzultaci, diskuzi a už do září 2023 musíme mít připraveny všechny tři zákonně povinné části. Analytická, závazná, směrná musíme mít připraveno. V roce 2024 už nás čeká intenzivní ten proces, který musí být ten dokument proveden. Vnitřní připomínkové řízení, mezirezortní připomínkové řízení, SEA proces, to je posouzení vlivu koncepce na životní prostředí a součástí taky máme ekonomickou analýzu. Účinný nový plán odpadového hospodářství už musí být od ledna 2025. Další významný strategický dokument České republiky, který na konci roku 2021 schválila vláda České republiky, je strategický rámec cirkulární ekonomiky České republiky Cirkulární Česko.
Tento dokument byl připravován ve široké pracovní skupině ve spolupráci s OECD a Evropskou komisí. Účelem strategického rámce je posílit rozvoj oběhového hospodářství v České republice. Je to dlouhodobý dokument, zastřešující dokument, je s vyšší mírou obecnosti a je tam o něco méně podrobností. On má takovou zvláštní implementaci, kdy mnohé z těch cílů implementujeme v prostřednictvím navazujících strategií a koncepcí. My také tu implementaci rozpracujeme v implementačním plánu, kterému říkáme akční plán. A zde už budou konkrétní karty konkrétních aktivit a konkrétní úkoly, zejména pro rezorty. Ten nový strategický rámec se věnuje 10 prioritním oblastem. Takže vidíte, že ten záběr je široký od návrhu výrobku, ekodesignu, přes funkci a životnost toho výrobku, spotřebu, přes také výzkum, vývoj, inovace. Takže těchto deset prioritních oblastí nám pokrývá cirkulární Česko 2040. Zde je vize nastíněná, položená v této strategii, kdy chceme, aby do roku 2040 oběhové hospodářství přinášelo České republice environmentální, ekonomické, společenské přínosy, aby systematicky bylo podporováno oběhové hospodářství, posílila se konkurenceschopnost, technologická vyspělost, nová pracovní místa a samozřejmě surovinová bezpečnost. Cirkulární Česko má svůj globální cíl méně odpadu a více hodnoty. Stručné, ale výstižné. Má taky svých 10 strategických cílů. Zlepšit životní prostředí, snižovat produkci odpadů, lépe s nimi nakládat, posílit konkurenceschopnost, nová pracovní místa, zajistit bezpečnost surovinovou, využívat obnovitelné zdroje, zlepšit naši vyspělost, kompetence a znalosti, ochránit samozřejmě zdraví lidí, to znamená životní prostředí bez toxických látek. Jak to všechno budeme financovat? Zlepšit životní prostředí a přejít na nějakou jinou ekonomiku, tím myslím cirkulární oběhovou, je potřeba pokrýt zdroji. Zejména nám k financování budou sloužit operační programy. Operační program životní prostředí, to je ten náš hlavní stěžejní, ale jsou to i operační programy další. Národní plán obnovy, taky velmi důležitý zdroj financí. Pro nás také Národní program životní prostředí, sice trochu menší, ale pro nás významem taky významný. Potom to jsou programy prostředí pro život. Zde spadá i právě Centrum environmentálního výzkumu odpadového a oběhového hospodářství. Pro nás představuje tady toto centrum důležitou významnou základnu tvořenou významnými odbornými organizacemi, odborníky, kteří mají expertní znalosti, mají techniku, kapacitu a hlavně jsou schopni na to odpadové a oběhové hospodářství se podívat z různých úhlů pohledu, vnímat tu problematiku ve své šíři. A my jsme rádi, že se podařilo právě takovýto komplexní výzkum spustit a už nyní začínáme využívat jeho první výstupy. Co před náma tedy stojí? My nyní máme novou komplexní právní úpravu odpadového hospodářství, novou legislativu, ukazuje se jako funkční, ale je třeba určitě dále ji prosazovat, zavádět do praxe. Máme nové strategie, kdy pomocí plnění jednotlivých konkrétních úkolů vlastně postupujeme, postupně naplňujeme ty ambiciozní vytyčené cíle. Chceme podporovat nakládání, správné nakládání z odpady, vlastně využívat ty možnosti toho odpadu, využívat je jako zdroje, podporovat nové technologie, vytvářet nová pracovní místa a využívat to, co můžeme blízko, to znamená v České republice a nevyvážet odpad. V poslední době Česká republika, stejně jako celá Evropa, čelí zdravotním, hospodářským
a geopolitickým výzvám, které v nedávné historii nemají vůbec obdoby, kdy my jako naše generace nic takového nezná. A správně nastavená politika v oblasti životního prostředí je v současné době o to více důležitá. Kdy vlastně v důsledku pandemie covidu, v důsledku války na Ukrajině se dramaticky mění situace. Zvyšuje se cena surovin energií. Určitě se to projeví i v dalších oblastech našeho života. V průmyslu, na cenách potravin vzniknou sociální problémy a my očekáváme i problémy v oblasti třídění odpadu v odpadovém hospodářství. A už nyní se zabýváme tím, jak se k tomuto postavit. Ta současná situace však určitě více než kdy jindy ukazuje, že je důležité zvýšit tu naši nezávislost České republiky a celé Evropské unie na zdrojích a čerpat právě z těch domácích obnovitelných zdrojů. A odpady jsou tímto zdrojem. Takže musíme hledat ty cesty k zvýšení hospodářské využitelnosti odpadu. Tou prvořadou prioritou je právě posílit tu surovinovou hospodářskou bezpečnost a odolnost. Myslím si, že ani v této době by se ochrana životního prostředí neměla ztratit z našeho zřetele a měla by být vlastně jedním z těch pilířů, na nichž je postaven náš socioekonomický model. Protože pokud bychom rezignovali teď na něco, určitě se nám to vrátí v budoucnu. A v tomto smyslu určitě zcela jistě přispívá i práce v oblasti výzkumu, v tom hledání těch správných cest k tomu, abychom naplnili ty naše cíle a posílili tu ochranu životního prostředí. My za ministerstvo jsme určitě připraveni využít všechny získané poznatky a přetavit je v to zlepšení toho životního prostředí prostřednictvím zlepšeného odpadového hospodářství. Za ministerstvo můžu říct, že všechny výsledky, které zde budou prezentovány v první i druhý den, nám určitě pomohou všechny tyto výzvy, které před námi stojí, zdolat a dosáhnout těch cílů, které jsme si předsevzali. A to je za mě dneska všechno. Já vám velice děkuji za pozornost a přeji vám všem příjemnou konferenci a odbornou diskuzi. Já moc děkuji za detailní přednášku. Jestli vás můžu ještě poprosit, paní inženýrko, máme tady dotazy. První z dotazů, co soudíte o zálohovaných PET? No, asi není tak důležité, co soudím já konkrétně. Já můžu na to reagovat, že ministerstvo v této věci má svoji platformu, kulaté stoly, kdy si zveme odborníky a v tuto věc diskutujeme. Já osobně jsem se i s paní ministryní sešla ze zástupci zálohového systému na Slovensku, takže sbíráme zkušenosti a řeknu to tak, tyto systémy jsou v Evropě prosazovány, jsou nám také doporučovány, ale určitě je třeba vyhodnotit je v celé té komplexní šíři. Protože Česká republika zase má ten systém nějakým způsobem nastaven. A bylo by škoda, kdyby v obcích se nám, nechci říct, ale nějak negativně ovlivnil systém třídění komunálních odpadů. Takže je tento problém nebo tato oblast diskutována a ministerstvo se k ní určitě bude muset i například v rámci nového plánu odpadového hospodářství postavit a zaujmout nějaké jednoznačné stanovisko. Děkuji za odpověď a protože máme ještě trochu času, tak je tady druhá otázka. Počítáte s větší finanční podporou z operačního programu Životní prostředí v oblasti energetického využití komunálních odpadů? Ta otázka je trošku široká, ačkoliv se nezdá, protože pokud míří na budování spaloven komunálního odpadu, tak zajisté ne. Pokud míří na to podporovat například výstavbu bioplynových stanic na biologicky rozložitelné odpady, tak určitě ano.
Tam se velmi intenzivně, to jsem říkala, na ten biologický odpad budeme zaměřovat. Má velký potenciál, je ho hodně a je to zdroj energie. V současné době už ty bioplynové stanice připravují své projekty nebo už jsou v situaci, že už nám jsou na krajských úřadech na povolení provozu. A ještě tady bych zareagovala to energetické využívání odpadů. Tak bude možné například z modernizačního fondu. Tam jsou zase jiné možnosti a samozřejmě odpady jsou potenciál, mají veliký pro energetické využití a my taky připravujeme teď v současné chvíli, jsme po mezirezortním připomínkovém řízení, novou vyhlášku na paliva, což je konec odpadu a odpady jsou vlastně zapracovány do výrobku, do paliva. A to palivo může směřovat například do cementáren nebo i do jiných zdrojů, které jsou na to vhodné.